Jenom žvi, to ti hrozně pomůže. Já si čtu. Mě píše Robert Nebřenský z Vltavy. Tak mi dej pokoj. Ahoj Petře, nevím, jestli si pamatuješ, jak jsi mi tenkrát půjčoval peníze. No to si nepamatuju. A teď vidět, tak jsem blbej. Blá, tak bych ti to mohl teď vrátit. Ty vole, ten šel do sebe, ten Robert. Když mi Petře pomůžeš, jo, tak to nebude tak jednoduchý zase s tím vracením. Když mi pomůžeš na hit-hitu, to je jako prášek na praní, já už řekl, mi dávno nedělám. Na hit-hitu, kde scháníme peníze na novou desku Vltavy, tak bych ti to z toho potom mohl nějak vrátit. Ale já ti říkám, že si čtu. Mluvím snad čínsky? To se mi snad zdá. Blá, stačí Péťo. Jo, to je najednou Péťo, veď. Když tam řekneš, že Vltava je super. Super, ty vole, ten má slovník, ten Robert. Tak nám lidi na hit třeba něco pošlou a já ti to z toho potom vrátím. No tak to pozor. Vltava je super. Hlavně ty písničky, takový ty hurá písničky, já si je zaspívám, nebo ten, jak chodí v botách z kamen, to je blázen chodí v botách z kamen. To je fakt blázen, ta ženská. Ještě slovo a zůstaneš tam přivázaná celý týden. No tak já ti, Robert, nějak s tím pomůžu. A rád. To víš, že jo. Blázen chodí v botách z kamen. Zobu vrapci z ramen. Jo.